Tak dobrý den, jmenuji Jana Straková, pracuji v Ústavu výzkumu a rozvoje vzdělávání Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy. Ten cyklus přednášek, v rámci kterého se tady spolu setkáváme, je inspirován cíli udržitelného rozvoje, a já dnes budu hovořit k cíli čtyři, zajistit rovný přístup k inkluzivnímu a kvalitnímu vzdělání a podporovat celoživotní vzdělávání pro všechny. Zaměřím se na situaci v České republice, budu měřit, mě, hovořit o výsledcích českého vzdělávacího systému, o nerovnostech, které v něm panují a o tom, jak se situace vyvíjí v čase. Když budu mluvit o vzdělnostních nerovnostech, tak budu mít na mysli rozdíly ve výsledcích vzdělání a v dosaženém vzdělání mezi jedinci s odlišným socioekonomickým zázemím. My když si klademe otázku, jaké jsou vlastně výsledky českého vzdělávacího systému, tak se většinou obracíme k mezinárodním výsledku, výzkumům výsledků vzdělávání. Tyhle ty výzkumy výsledků vzdělávání probíhají v České republice periodicky a probíhají v různých věkových skupinách. Ve čtvrtém ročníku povinného vzdělávání mezi 15 letými, to znamená na konci povinného vzdělávání a v populaci dospělých ve věku 16 až 65 let. Ty výzkumy e, jsou vždycky prezentovány vlastně ty výsledky na stejné škále, takže nám umožňují vlastně zjišťovat, jak se ta situace mění v čase. My se zpravidla díváme na takové tři typy ukazatelů. E, Za prvé jsou to tedy průměrné výsledky v testech z matematiky, čtenářské gramotnosti, přírodovědných předmětů a práce s informačními technologiemi, což je to, co ty výzkumy zpravidla měří. E, potom se díváme tedy na to, jak se ty výsledky vyvíjejí v čase a potom se díváme na rozdíly ve výsledcích jednotlivých respondentů, respektive jednotlivých skupin respondentů. Asi nejdůležitější z hlediska těch poskytovaných informací je pro nás výzkum PISA, který organizuje Organizace pro hospodářskou spolupráci a rozvoj právě ve skupině 15 letých žáků. Tento výzkum probíhá periodicky každé tři roky. Poprvé se uskutečnil v roce 2000. Měří tedy čtenářskou matematickou gramotnost a přírodovědnou gramotnost. A když se podíváme na ty výsledky, vidíme, že tam je mezi nimi určitý rozptyl, ale my můžeme proložit regresní přímku, která nám ukazuje trendy. A my vidíme, že ty výsledky ve čtenářské gramotnosti jsou poměrně stabilní a ty výsledky v přírodovědné gramotnosti a v matematické gramotnosti mají určitou sestupnou tendenci. Ty výsledky jsou kalibrovány tak, že průměr zemí OECD se pohybuje zhruba kolem hodnoty 500 a to pásmo průměru je značně široké. To znamená, v tom posledním šetření v roce 2018 měla Česká republika průměrné výsledky vlastně ve všech těch sledovaných oblastech. Tady už vidíme výsledky žáků ve čtvrtém ročníku povinného vzdělávání. Tady opět je možno tedy porovnávat výsledky v jednotlivých letech. Vidíme, že tady je mezi těmi výsledky značný rozptyl. Zde vlastně ta, není možno provést tu, tu lineární regresi, ale když se podíváme na to, jak vypadaly ty výsledky v roce 1995, kdy ty výzkumy v České republice začínaly a potom v tom v roce 2019, kdy se uskutečnil ten poslední výzkum, tak vidíme, že tam žádný trend vlastně ke zlepšení nebo zhoršení nepozorujeme, že to je plus minus stabilní. I tady můžeme porovnávat vlastně výsledky s tím mezinárodním průměrem 500, ale zde se jedná o průměr všech zúčastněných zemí, což jsou i země rozvojové, s kterými se vlastně primárně srovnávat nechceme. Když se srovnáváme s vyspělými zeměmi, tak ty naše výsledky jsou zase zhruba v průměru. A Poslední výsledky, které ukážu, jsou výsledky dospělé populace ve věku 16 až 65 let v mezinárodním výzkumu vědomosti a dovedností dospělých Pijak, který proběhl v České republice v roce 2012. V té tabulce se nacházejí výsledky 33 zemí, které se toho výzkumu zúčastnily. A ta modrá pole znázorňují výsledky, které jsou statisticky významně nad průměrem OECD. A my vidíme, že Česká republika má, patří mezi 13 zemí, u kterých byly výsledky ve všech těch sledovaných oblastech, to znamená ve čtenářské gramotnosti, v numerické gramotnosti a v řešení problémů v prostředí informačních technologií nad průměrem OECD. Já už jsem říkala, že nás vlastně nezajímají jenom ty průměrné výsledky, ale zajímá nás, jak jsou ty výsledky rozloženy. A tady vidíme zase graf z toho výzkumu PISA, který ukazuje, jak jsou rozloženy výsledky ve čtenářské gramotnosti, tedy 15-letých žáků. Ten červený sloupeček ukazuje podíl žáků, kteří dosahují tak špatné úrovně čtenářské gramotnosti, že jim neumožňuje plnohodnotnou účast v dalším vzdělávání nebo plnohodnotnou účast v dospělém životě. Vidíme, že ten podíl takových žáků v České republice je menší než činí průměr OECD, ale pořád jich je zhruba 20 No a ta poslední skupina indikátorů, která je pro nás zajímavá, jsou indikátory, které vypovídají o e, socioekonomických nerovnostech vlastně v tom vzdělávacím systému. E, tady v tom prostředním sloupečku je vlastně podíl rozptylu který můžeme vysvětlit socioekonomickým statusem žáků. Ten socioekonomický status je tady měřen jako vzdělání rodičů, povolání rodičů a ekonomické statky v rodině a vidíme, že ta vazba mezi výsledky vzdělávání a socioekonomickým statusem je v České republice ve srovnání s průměrem zemí OECD nadprůměrná. Stejně tak vysoký je vlastně rozdíl ve výsledcích socioekonomicky znevýhodněných a socioekonomicky zvýhodněných žáků. Když bychom se zabývali touto skupinou indikátorů dále, tak bychom zjistili, že ve srovnání zemí OECD je v České republice silná sociální segregace ve školách u 15-letých žáků a že jsou tam také velké rozdíly ve výsledcích jednotlivých škol, což znamená, že vlastně v České republice se školy hodně odlišují z hlediska toho, jaký žáci je navštěvují a z hlediska toho, jakých výsledků dosahují. A i v té je, populaci dospělých je vlastně pozorovaná velmi silná závislost e, dosaženého vzdělávání, e, dosaženého vzdělání na socioekonomickém statusu. E, my, když takhle ty výsledky vidíme, tak vlastně si můžeme říci, že výsledky České republiky jsou průměrné až nadprůměrné. A i když ty nerovnosti jsou v tom mezinárodním srovnání nadprůměrné, protože to je konstantní pozorování, tak pořád je řada zemí, které jsou na tom vlastně hůře než Česká republika. Takže je vlastně obtížné si udělat názor na to, jestli v nás tyhle ty informace mají vzbuzovat nějaký dojem, že je třeba dosáhnout nějakého zlepšení nebo jestli s nimi můžeme být spokojeni. A mně připadá v, v této souvislosti užitečné se podívat vlastně na to, v, jakém, v, jakých podmínkách teď český vzdělávací systém pracuje. A my vidíme, že je v něm vlastně minimum faktorů, které ten vzdělávací systém nějakým způsobem zatěžují. Když se podíváme na podíl žáků přistěhovalců, tak vidíme, že v České republice je ten podíl žáků přistěhovalců velmi nízký. Tohle jsou výsledky z roku 2018 a to nás samozřejmě nepřekvapuje. Prostě podíl přistěhovalců v České republice je nízký. Zároveň vidíme, že je u nás velmi nízká příjmová nerovnost. To znamená, že Česká republika je ekonomicky pořád velmi homogenní zemí. A ve srovnání zemí OECD je podíl obyvatel s příjmy pod hranicí chudoby pořád také velice nízký. A když se podíváme na ty výsledky v tomhletom světle, tak já si myslím, že si můžeme říci, že možná by ty výsledky mohly být lepší, ale zejména, že by ty vzdělanostní nerovnosti mohly být nižší. My i z, těch, i z toho grafu, který jsem ukazovala, je zřejmé, že souvislost výsledků vzdělávání s rodinným zázemím je vlastně přítomna ve všech vzdělávacích systémech vyspělých zemí. Vlastně ten rozdíl mezi těmi zeměmi je v síle té souvislosti. To znamená v tom, jak se těm jednotlivým vzdělávacím systémům daří kompenzovat znevýhodnění, která si žáci přinášejí z domova. Všechny vyspělé země se zároveň snaží ty socioekonomické nerovnosti nějakým způsobem zmírňovat. A těch důvodů, proč to dělají, je vlastně celá řádka. Používají proto různé argumenty. Takový ten úplně základní argument, který používáme, je, že právo na vzdělávání jedním ze základních lidských práv a je zakotveno ve většině ústav vyspělých zemí. Přístup naplnění tohoto práva by měl být pro všechny občany stejný. Často také argumentujeme ekonomicky, to znamená, vlastně vycházíme z toho, že ve vyspělých zemích z pravidla nedisponujeme žádnými velkými zásobami nerostného bohatství a že to, jak se společnosti vede, hodně závisí na jejím lidském kapitálu a že prostě plné využití potenciálu každého jedince vede k vyšší ekonomické produktivitě celé společnosti, že je výhodné, když se všichni v té společnosti nějakým způsobem uplatní. A stejně tak. Vidíme vlastně, že když si ve společnosti vlastně vypěstujeme nějakou vrstvu obyvatel, která je nevzdělaná, tak potom musíme i vynakládat vysoké finanční prostředky na sociální dávky, na sociální služby, na potírání kriminality. Takže i z tohoto toho pohledu je vlastně výhodné, když se i ta. Nejméně vzdělaná část populace vzdělá tak, aby se mohla v té společnosti plnohodnotně uplatnit. A v poslední době také nabývá na významu eh, argument, eh, že je třeba posilovat soudržnost společnosti. My vidíme, že když se některé ty skupiny obyvatel vlastně cítí v té společnosti vyčleněny, že to vede k velkým sociálním tenzím a k velkým nepokojům. A zároveň vlastně ten vzdělávací systém je takovým jedinečným nástrojem, který může vlastně upevňovat společné hodnoty, společné společenské normy, které se v těch jednotlivých kulturách mohou lišit. Když se snažíme ty vzdělávací nerovnosti nějakým způsobem eliminovat, tak z pravidla aplikujeme dva takové. Principy. Ten první princip je princip spravedlnosti, který říká, že každému je umožněno rozvinout maximálně svůj potenciál, žádné společenské skupiny nejsou v přístupu ke vzdělávání znevýhodněny, vzdělávací příležitosti jsou co možná nejméně ovlivněny takovými faktory, jako je pohlaví, socioekonomický status, národnost a podobně. Ten druhý princip vlastně je princip inkluzivity a vychází z toho, že některé společenské skupiny jsou uh, takovým způsobem vlastně znevýhodněny, že je třeba jim poskytnout nějakou iniciální podporu, aby vlastně se dostali na tu startovní čáru a mohli vůbec profitovat z toho, co nám ten vzdělávací systém poskytuje. A mně připadá užitečné se vlastně prizmatem těch dvou principů podívat na to, jaký je vlastně vývoj v České republice. My se v České republice vlastně dlouhodobě potýkáme s dvěma problémy, které se nějakým způsobem dotýkají vzdělanostních nerovností. Ten jeden problém je problém vyčlenování romských žáků, za který jsme dlouhodobě kritizováni mezinárodními organizacemi, a ten druhý problém je kritika selektivity systému, za který jsme dlouhodobě kritizováni zejména examinátory OECD. Já začnu těmi romskými žáky. Ta kritika se vlastně objevovala v celém tom revolučním období, ale zesílila vlastně po roce 2007, kdy skupina mladých romských lidí z Ostravy žalovala Českou republiku za to, že je vzdělávala ve zvláštních školách, čímž jim znemožnila vlastně plnohodnotné další vzdělávání a plnohodnotné uplatnění v životě. A ten Evropský soud pro lidská práva dal téhle skupině mladých lidí za pravdu a došlo k tomu, že evropské instituce začaly vykonávat na Českou republiku zvýšený tlak, aby tu situaci nějakým způsobem napravila. To je vlastně problém, který spadá do té oblasti inkluzivity, protože tady máme nějakou skupinu lidí, která je v tom vzdělávacím systému vyčleňována a tím úkolem je ji podpořit tak, aby se vlastně do toho vzdělávacího systému nějakým plnohodnotným způsobem dostala. Potom v do roce 2007 byla přijata různá opatření, větší či menší. Došlo v první řadě k rozno, roznovno, zrovnoprávnění zvláštních a běžných škol, to znamená, že žáci, kteří absolvovali zvláštní školy, mohli vlastně v tom vzdělávacím systému postupovat stejným způsobem, jako kdyby absolvovali běžnou školu. Potom byl uzákoněn zákaz umistování žáků bez mentálního postižení do zvláštních škol. Tady je vůbec zajímavé si vlastně uvědomit, že ještě před několika lety byli žáci, mohli být žáci vlastně do zvláštních škol pouze na základě etnicity. Ve, škol se, ve školách se objevili romští asistenti, a v roce 2016 byla zahájena inkluzivní reforma, kde vlastně žákům se speciálními vzdělávacími potřebami byla... Bylo přiznáno právo na to, aby ve školách dostali nějakou podporu, dobře definovanou, která jim umožní se vlastně vzdělávat v tom hlavním vzdělávacím proudu. My vlastně málo mluvíme o tom, že ta reforma inkluzivní byla vlastně motivována tou kritikou vyčlenování romských žáků. Většinou, když o ní hovoříme, tak se spíše vztahujeme k žákům se speciálními vzdělávacími potřebami, kteří se ocitli zvýšenou měrou ve školách, respektive třeba hovoříme o žácích s poruchami chování. Ta inkluzivní reforma byla v roce 2017 následována uzákoněním povinného předškolního vzdělávání, které zase má vlastně za úkol poskytnout žákům, kteří z toho systému předškolního vzdělávání vypadávají příležitost profitovat z toho předškolního vzdělávání a připravit se v něm na školní docházku, abychom tak snížili vlastně potom tu školní neúspěšnost v povinném vzdělávání. Všechna tahle ta opatření vlastně měla poměrně hmatatelné výsledky ve statistikách. Česká republika byla dlouhodobě vlastně zemí, která vzdělávala v evropském srovnání relativně vysoký podíl žáků ve zvláštních školách. Vždycky jsme soupeřili s Belgií o první místo, měli jsme zhruba 5 až 6 žáků, kteří byli vzděláváni mimo hlavní vzdělávací proud. Tahle ta statistika pochází z roku 2018. Tady vidíme, že Belgie si vlastně ten svůj trend speciálního vzdělávání ponechala. Má přes 6 žáků vzdělávaných ve zvláštních školách mimo hlavní vzdělávací proud. V České republice se ta situace zásadně zlepšila. Ten podíl je 2,6, čímž vlastně klesl na polovinu. A ta situace je lepší například než v sousedních zemích, jako je Německo nebo Slovensko. Takže z hlediska těch statistik se zdá, že jsme vlastně udělali velký krok dopředu. Samozřejmě otázka je, jestli se nám daří ty děti v tom hlavním vzdělávacím proudu kvalitně vzdělávat a na to teda potřebujeme ještě další zkoumání, ale hlavně potřebujeme vynaložit velké úsilí na to, aby tomu tak skutečně bylo. Když se podíváme na to, co se vlastně v té, v té oblasti těch inkluzivních opatření děje nyní, tak se můžeme podívat do posledního strategického dokumentu, kterým je strategie 2030. Ale vlastně všechny ty strategické dokumenty po revoluční si kladly jako jeden z hlavních cílů snižování vzdělanostních nerovností. Tady u toho do, dokumentu strategie 2030 je tomu stejně. Ten si vlastně stanovoval cíle, co se má v tom vzdělávacím systému stát do roku 2030. A ta opatření ta, ta jsou rozdělená do nějakých implementačních fází. Ta první implementační fáze je od roku 2020 do roku 2023. A tady je nějakých pět oblastí, na které se ta vzdělávací politika chystá v tomto období zaměřit. A vlastně dvě ta opatření spadají do oblasti eliminace vzdělanostních nerovností a zároveň vlastně do té oblasti těch, těch, inkluzivních opatření. Jedná se tady tedy o podporu předškolního vzdělávání, o tom už jsem mluvila, pomoci dětem, aby se připravili na povinnou školní docházku a tím pádem vlastně eliminovat ten školní neúspěch. No a ta druhá Druhá oblast je zvyšování kvality vzdělávání ve strukturálně postižených regionech. Tohle si myslím, že je záležitost, která vlastně nabývá nabývala na významu vlastně během pandemie, když se ukázalo v distančním vzdělávání, že tady máme asi 10 tisíc dětí, které se vlastně ocitly zcela ten, mimo ten vzdělávací systém, protože v řadě případů jim rodiče nebyli schopni zajistit informační technologie, které by jim umožnili se zapojit do distančního vzdělávání. V řadě případů prostě jim nebyly také schopni, schopni poskytnout podporu. Takže znevýhodnění těchto dětí vlastně se stalo zřetelnějším než tomu bylo v situaci, kdy se třeba nacházeli ve škole a tak tam neprospívali. a... Těch dětí, které jsou nějakým způsobem sociálně a ekonomicky znevýhodněny, je větší podíl v Ústeckém a karlovarském regionu, takže ta podpora vlastně se teď v tomto implementačním období má zaměřit primárně na tyhle ty regiony, ale samozřejmě takových lokalit, které potřebují zvýšenou podporu a takových škol, které potřebují zvýšenou podporu, protože vzdělávají žáky se sociálním znevýhodněním. Je, je celá řada. Takže tohle to jsou ta opatření, která se týkají té inkluzivity a tady vidíme, že bylo lecos vykonáno a teď se podíváme na opatření, která se týkají té selektivity vzdělávacího systému a tam ta situace z hlediska vlastně toho progresu je odlišná. K tomu k té první kritice vlastně selektivity českého vzdělávacího systému, respektive tedy oddělování žáků na druhém stupni povinného vzdělávání do, do výběrových a nevýběrových škol, tedy víceletých gymnází a základních škol, ta, ta se objevila v roce 1995, kdy Českou republiku navštívili examinátoři OECD u příležitosti vlastně vstupu České republiky do OECD, provedli takový audit vzdělávacího systému. A už tenkrát argumentovali, že je nerozumné vlastně, že rozvíjíme systém víceletých gymnázií. Argumentovali tím, že víceleté gymnázium konkuruje běžným základním školám a zbavuje nadaných žáků. Obávali se toho, že dobří učitelé vlastně vždycky následují na dané žáky, čili obávali se, že budou z toho vzdělávacího systému, z těch systémů těch základních škol vlastně odcházet na ta víceletá gymnázia. Pak se báli, že ta víceletá gymnázia nějakým způsobem poškodí vůbec ten systém středního vzdělávání, že vlastně klesne význam čtyřletých gymnázií. Oni vlastně poukazovali na to, že Česká republika má velmi malý podíl všeobecného vzdělávání. O tom se u nás málo mluví ale Česká republika vlastně soupeří s Rakouskem o první místo z hlediska podílu odborného vzdělávání. Máme vysoký podíl odborného vzdělávání ve srovnání se zeměmi OECD a velmi nízký podíl všeobecného vzdělávání, jenom zhruba 25 A eh, ten hlavní argument, kterým teda argumentovali ti examinátoři, a který vlastně pořád trvá, je, že v situaci, kdy je ve školství nedostatek finančních prostředků, je problematické je koncentrovat ve školách, které vybírají děti pocházející z rodin společenské a ekonomické elity. Takže oni vlastně argumentovali tím, že by v tom systému veřejného vzdělávání z těch veřejných prostředků se mělo všem dětem dostávat stejně kvalitní služby. Jak se ta situace od té doby změnila? Ta víceletá gymnázia zůstávají a v tom systému vlastně plní, plní pořád stejnou funkci. Ten jejich podíl se nezměnil, pořád se v nich vzdělává zhruba 10 dětí, ale to rozhodnutí o přihlášce a vlastně i ta příprava na, na přijímací zkoušky je hodně záležitostí rodiny. To znamená, že i když vlastně zohledníme výsledky těch dětí, výsledky v testech nebo známky na vysvědčení, tak děti s rodin s lepším, s lepším zázemím mají daleko větší šanci, že budou studovat na víceletém gymnáziu než děti s horším zázemím, i když mají stejné výsledky. A stejná situace vlastně panuje na přechodu do maturitních oborů čtyřletého, čtyřletého středního vzdělání. Takže tahle ta situace zůstává stejná, ale zároveň se vlastně zvyšuje diferenciace na nižších stupních vzdělávání. A to je věc, vlastně, o které se vůbec nemluví. My jsme v nějakém výzkumu zjistili, že jsou relativně velké rozdíly mezi vzdělávacími službami, které jsou poskytovány jednotlivými mateřskými školami, že jsou rozdílné služby poskytovány za úplatu v rozdílné kvalitě, ale to, co je e, velmi důležité, je, že, se, že dochází v posledních letech ke vzniku výběrových tříd a výběrových, vlastně výběrových tříd na prvních i druhých stupních veřejných základních škol. Ty třídy poskytují z pravidla nějakou rozšířenou výuku anglického jazyka nebo nějaké bilingní vzdělávání ale spolu s tím často poskytují i jiné nadstandardní služby. Často třeba inzerují intenzivnější spolupráci, intenzivnější spolupráci s rodiči nebo osobnostní a sociální výchovu, dělené třídy, čili vlastně služby, které by ty základní školy měly jaksi poskytovat automaticky všem dětem. Vlastně tím, že ty školy inzerují tyhle výběrové třídy, tak vlastně přiznávají, že tyhle služby všem, všem dětem neposkytují. Když byla uzákoněna ta inkluzivní reforma v roce 2016, tak se ministerstvo školství hodně obávalo, že vlastně e, rodiče, kteří nechtějí, aby jejich děti navštěvovali třídy společně s dětmi se speciálními vzdělávacími potřebami, budou vyvádět ty své děti do soukromých škol. A skutečně došlo k tomu, že se v posledních několika letech zdvojnásobil podíl dětí. V, na prvním stupni bovinného vzdělávání, které jsou v soukromých školách, ale pořád jich je jenom 2,7%, což je hrozně málo. V domácím vzdělávání je 0,4% dětí. Takže ten problém, vlastně, který se týká diferenciace a který se týká vlastně toho vytváření speciálních vzdělávacích příležitostí, se týká výlučně veřejných škol, ve kterých by ty příležitosti vlastně pro všechny ty děti měly být stejné. Když se podíváme na to, jaké jsou postoje veřejnosti, tak zjistíme, že jsou v určitém ohledu rozpoluplné. Ty poslední výzkumy ukazují, že vlastně ve vztahu k inkluzivnímu vzdělávání je veřejnost víceméně rozdělená, že zhruba 50 lidí to inkluzivní vzdělávání podporuje, zhruba 50 lidí z něj má nějaké obavy nebo je proti němu ale zároveň většina veřejnosti vlastně říká, že je dobré vlastně poskytnout dětem, které mají, jsou doma nějakým způsobem znevýhodněny, podporu takovou, která jim vlastně ve škole pomůže to znevýhodnění překonat. Ale zároveň ve společnosti je vysoká podpora vlastně diferenciace. Ta, ta podpora je hodně i mezi učiteli, kteří vlastně podporují hodně i zvláštní školy a vycházejí vlastně z přesvědčení, že se jim v tom diferencovaném vzdělávání daří poskytovat kvalitnější vzdělávací služby všem žákům. To znamená, že se jim vlastně daří lépe vzdělávat všechny žáky. Výzkumy, jak domácí, tak zahraničí, činí tuhletu tezi nepodporují, vlastně ukazují, že pokud děti rozdělujeme podle kognitivních schopností do výběrových a nevýběrových tříd a škol, takže vlastně jenom zvyšujeme rozdíly mezi těmi dětmi, že ve většině případů se nám nedaří vlastně všechny vzdělávat kvalitněji, že ten průměrný výsledek často zůstává stejný, ale že na to rozdělení doplácejí právě děti v těch nevýběrových třídách. Zároveň vlastně jsme svědky toho, že tu diferenciaci v tom vzdělávacím systému, respektive ty výběrové třídy hodně podporují zřizovatelé, protože oni tak vlastně vycházejí vstříc poptávce vzdělaných a motivovaných rodičů, kteří vlastně chtějí nějaké speciální vzdělávací příležitosti pro své děti ve veřejných školách, takže oni vlastně jim tímto výjdou vstříc a oni vlastně si nestěžují, že školy mají třeba takové a takové problémy. No a obecně máme ve společnosti jaksi tendenci vlastně považovat za prestižní školy ty školy, které vlastně mají možnost si vybírat děti, vybírají si děti více než, abychom si cenili toho, že nějaká škola je schopná vlastně kvalitně vzdělávat všechny děti. Já rozumím tomu, že to tady trošičku zjednodušuji, ale ten většinový obrázek je takovýhle. Mám-li to zjednodušit ještě více, tak vlastně mohu říci, že my investujeme velké množství energie a velké množství finančních prostředků na to, abychom vlastně začlenili děti, které se aktuálně nacházejí mimo ten hlavní vzdělávací proud do hlavního vzdělávacího proudu ale zároveň vlastně umožňujeme rodičům, kteří chtějí pro své děti od vlastně začátku povinné školní docházky ve systému veřejného vzdělávání nějaké kvalitnější služby aby uh, tyhle ty kvalitnější služby vlastně v tom systému dostaly. To znamená, že ty děti, které se nám podaří do toho vzdělávacího systému začlenit, tak vlastně budou vždycky vzdělávány v nějakých takových školách a třídách druhé kategorie. A netýká se to jenom dětí se socioekonomickým znevýhodněním nebo se speciálními vzdělávacími potřebami, ale týká se to velkého, velkého množství dětí, jejichž rodiče prostě jenom se třeba v tom vzdělávacím systému tak neorientují a nejsou svým dětem ty speciální vzdělávací příležitosti zajistit. A já si myslím, že, je, že by bylo třeba, abychom si vlastně položili otázku, jestli to takhle skutečně chceme, protože to, co mě na té situaci vlastně připadá nejzávadnější, je, že ta diferenciace probíhá velmi živelně že vlastně nejenom, že není řízená, ale ona vlastně není ani monitorována. My vlastně vůbec nevíme, jaký podíl těch výběrových tříd a škol v tom systému máme, kde si rodiče připlácejí, kde si nepřiplácejí a také, jak se ta situace vyvíjí v čase. Já vám děkuji za pozornost.